Čus lidi, vítám vás Jara u videa, co si vezmeme na školu v přírodě. Už jsem si tady připravil batoh. Prázdný kapsy mám. Jako nic tam nemám, podívejte. A první. Takže na chatu si určitě vezmu takový malý zápisníček, kde se zapisují různý úkoly. Takhle to vypadá prostě. Se tady první vezmu. Pak si vezmu tady to knihu. Jmenuje se Cecília Arborová, Bela a Sebastian. Jo, to si beru. Co je to? To je taková z Alberta knížka. Je to trochu poučný, ale nic moc. Pak tady mám fixu. Právě vole. Takové vyrušení už tady zase není. Můžeme za klídku natáčet. Beru si tu fixu. Jsem ukazoval. Takže. No, a právě jsem si vytvořil takovou věc. To je takový, jsem si vytvořil můj den. Tam si budu psát třeba, co jsme budeme učit. Třeba, že nějaký vejlet, třeba na nějaký vejlet půjdeme, jo. No tak si zapíšu, kde jsme třeba byli, kam jsme až došli a různý věci. Takže dneska je úterý. Pak si tam beru hodinky. Moc dobrý nejsou. Hrozně mi blbnou. Pak si vezmu. Kamarád řekl, ať jestli mám tuhle hru, no tak prej, že by si to sebou... Au. Docela to bolí, když vám to spadne naprosto. Docela by si to prej rád zahrál. Tak jsem si řekl, že to docela dobrá hra. Pak jsem si vzal. To tady začnu odložit, to tam pak narvu. Pak jsem si vzal handcreme. To je takový krev, že třeba, když máte malou, tady třeba vám málo teče krev, takže prostě si to namážete a je to. Mně se tady stalo něco na malíčko, tady podívejte se na světlo, no tak to mě napadlo, rovnou si to můžu namazat. Akorát ne ve videu, asi to ve videu to mazat nebudu. To se dám tady do kapsičky, červený. Už asi víte, co tam je. Potom si beru peníze. Ježiš, já jich mám tak málo, proč jsem je utrácel. No nic, to neřešte. Mě má někdo zavolat, já jsem blbý. No, nic. Pak si beru šátek, protože já jsem ho chtěl, protože se mi opravdu líbil. Já ho nosím takhle, nebo někdy si s kámošem to hrajeme, tak si ho dám takhle. A nebo si ho dám jako takhle, jako když mě bolí hlava, tak si to namočím, tohle předek a dám si to. Pardon lidi. Takže to nic. Já jsem si to tady rozsypal. Ty nogy. Samozřejmě mi babička dají ty stovky, jak by slíbily. Tak to je. Já jsem totiž nepozornej. Taky do červený kapsičky. Pak si vezmu moji oblíbenou čepici. To je docela trapná, ale vezmu si ji. No, protože to moje oblíbená čepice. Dostal jsem ji od táty, když táta přijel z moře. No, dál si tady vezmeme. Já už tady nemám žádný věci, lidi, pardon, já jsem přemýšlel hrozně, co si tam vzít.
plišáka ne, to já nejsem jako malý, já už s plišákama nespím. A mám tady figurku. Ukážeme, tady to je první figurka. Mamka mi dala na výběr, jestli jak se modlí, nebo jak dělá, že spí, tak mně se líbil tenhle dělá, že spí. Vypadá to, že je to malá tajná kasička. Možná ne, ale víčko od toho nebylo. Shit, tady mám pavouka. To nic. Toho pak vymetu. Nad mou postelí pavouka. Oj. Já se jich nebojím. No, pak mám tady toho takového piráta. To nám tak donesla mamka. Toho má i Michal, který spí tam na druhé straně. Tak ten má modrýho, mně se líbil ten červený. Tak já ho můžu odložit. Já bych to asi udělal po víc dílech. No. A když to jsem ještě byl školkař, tak jsem ale neměl tablet, to jsem neuměl natáčet. Ale to všechno nevadí. No, bych si to mohl vzít tohohle malýho plišáka. Ale takový roztomilý. Ale mohl bych... Ještě si tam vezmu baterku. Má laser. Tak svíčí. Když zmáčknu to po druhý, tak to přeblikává. To je asi udělali jen tak, aby třeba bych někoho chtěl vyděsit a... No nic. Nebo bych tady zatáhl věci všude a hrál bych na nějakou hororovku. No nic, takže jo. Co bych se ještě vzal na tu chačičku? Šátek ten, já se dám na sebe. Ten jsem měl, myslím, když jsme točili toto o lidi. Teď bych to asi střihnul, dal bych vám nějaký zábavný intro a pak bych to zase dal. Akorát já neumím dát do videa intro. Necháme to některát říkat, ale opravdu. Lidi, pak bych si tam dal tohleta pro kluky. Pěkně to voní. Pro kluky. Já si to dám do druhé kapsy. Druhá kapsle je lepší. A protože jdeme asi za 5 dnů na školu v přírodě, tak tam budeme na týden a bohužel nebudu moc natáčet video, takže se budete muset obejít bez toho. Já musím napsat babičkám a všem prostě, že prostě, aby mi nevolali, nepsali, že jsem na škole v přírodě, že jak je znám. No jo, no nic, no. Pak bych si tomu vzal. Já nevím, co bych si tam ještě vzal, ale Michal koukal na můj kanál. Když tak, kdyby jste si říkali, proč jako to nebo nic, to bych neříkal proč. Tak lidi. Tak to bude asi všechno pro tohle video. Takže tenhle batoh jsem dostal od kamarádky mýho táty, od Marčiny. Takže to by byl asi konec pro dnešního videjčka. No tak lidi, řekl bych vám, že už bychom to mohli ukončit, no. Nic jiného mě nenapadá. No jo, tak lidi, čau. Tak čau lidi, jo. Tak čau.